řekla jako první, jak ráno vstanu? Sakra, tam se stává stante ještě dřív než do práce. Z tebe teďka máš? Velký školák. Ukaž, no co to máš. Bambany a kouno. Jo, zmrzlinku, to není zmrzlinka. Tak to musíš víš, a ten školáka tak. Kouno. Tyjo. Tyjo. Tak a šup, jdeme do školy. Jupi. Řekni mi, kam jdeš? Jak se na to těšíš? Jdu do školy a hodně se na to těším. A do jaké třídy? Do první B. A budeš se hodně učit? Jo. Jo? A jaké budeš mít známky? Nevím. Ne. Samé jedničky? Samé jedničky. Babi, já jdu do školy a budu se dobře učit.